pomoc umírajícím skrze modlitbu korunky k Božímu milosrdenství. Každou duši, která se modlí tuto korunku, ubráním v hodině její smrti jako svou čest. Jestliže se někdo modlí tuto modlitbu u umírajícího, obdrží stejné odpustky. Když se tato modlitba modlí u umírajícího, zmírňuje se Boží trest a duši obklopí nevysvětlitelné milosrdenství. Skrze mé bolestné utrpení se otevírá hlubina mého milosrdenství. V noci jsem byla náhle probuzena a cítila jsem, že mě nějaká duše prosí o modlitbu, neboť se nachází ve velké nouzi. Krátce, ale celým svým srdcem jsem prosila Pána o milost pro tuto duši. Následujícího dne po 12. hodině jsem vstoupila do sálu a uviděla jednu umírající osobu v agónii. Podařilo se mi zjistit, že do agónie upadla již v noci, a to v době, kdy jsem ucítila prosbu, abych se modlila. Najednou jsem uslyšela vnitru duše Ježíšův hlas. Modli se korunku, kterou jsem tě naučil. Utíkala jsem pro svůj růženec, klekla si vedle umírající a začala se modlit. Najednou umírající otevřela oči a podívala se na mě. Zemřela v podivuhodném pokoji, ještě než jsem modlitbu dokončila. Vroucně jsem Pána prosil, aby splnil zaslíbení, která mi s touto korunkou dal. A Pán mi dal poznat, že tato duše slíbené milosti obdržela. Byla to první duše, která zakusila moc tohoto Pánova zaslíbení. Cítila jsem, jak tuto duši obklopila moc milosrdenství. Když jsem se ocitla o samotě, uslyšela jsem slova. Kéž by všichni poznali, jak velké je mé milosrdenství a jak mnoho duše toto milosrdenství potřebují, zvláště v této rozhodující hodině. Dnes umíral jeden mladý člověk, velmi se trápil. Modlila jsem se za něj korunku k Božímu milosrdenství, kterou mě Pán naučil. Pomodlila jsem se ji celou, ale umírání se prodlužovalo. Chtěla jsem se modlit litánie ke všem svatým, najednou jsem však uslyšela. Modli se korunku. Pochopila jsem, že tato duše potřebuje velké milosrdenství a že velmi potřebuje pomoc modlitby. Zavřela jsem se do svého pokoje, lehla si na zem do podoby kříže a prosila o milosrdenství pro tuto duši. V tom jsem pocítila obrovskou Boží velebnost a spravedlnost. Třásla jsem se zděšením, ale nepřestávala jsem pro tohoto člověka vyprošovat milosrdenství. Sundala jsem si z hrudi svůj křížek, který jsem dostala při slibech, položila ho na hruď umírajícího a řekla Pánu: Ježíši, podívej se na tuto duši s takovou láskou, s jakou se zdíval v den mých věčných slibů na mou celopalnou oběť. Podívej se na ni také s mocí zaslíbení, která si mi dal pro umírající, bude-li pro ně svoláváno milosrdenství. Utrpení této mladé duše pak přestalo, rozloučila se pokojně. O, jak velice bychom se měli modlit za umírající. Využijme Božího milosrdenství, dokud je nám dán čas slitování. Napiš, že pokud se tuto korunku milosrdenství bude duše modlit nad umírajícím, budu stát mezi otcem a umírajícím, ne jako spravedlivý soudce, ale jako milosrdný spasitel. Dcero má, pomoz mi zachraňovat duše. Půjdeš k jednomu umírajícímu hříšníkovi, který je ve stavu zoufalství, a budeš se za něj modlit korunku k Božímu milosrdenství. Tím pro něho vyprosíš důvěru v Boží milosrdenství. Často přicházím do styku s umírajícími, nebo tím vyprošuji Boží milosrdenství. Dobrota Boží je nezměrná, větší, než dokážeme pochopit. Existuje tajemství Božího milosrdenství, které zanechává v údivu dokonce i nebe.
přestaňme s naším posuzováním lidí, protože Boží milosrdenství vůči nim nemá hranic. Často doprovázím duše umírajících, vyprošuji pro ně Boží milosrdenství a prosím Boha o velkou milost, která vždy zvítězí. Boží milosrdenství přichází k hříšníkovi mnohdy v poslední chvíli zvláštním a tajemným způsobem. Navenek se zdá, že vše je ztraceno, ale není tomu tak. Duše prozářená silným proudem nekonečné milosti se v poslední chvíli obrací k Bohu s takovou láskou, že obdrží okamžité odpuštění svých vin a trestů. Často přitom nepozorujeme žádné známky lítosti, protože člověk se již navenek nijak neprojevuje. O jak neprozkoumatelné je Boží milosrdenství. Avšak běda. Existují duše, které svobodně a vědomně tuto milost odmítnou a pohrdnou jí. I v průběhu umírání tedy nabídne milosrdný Bůh duši možnost obrácení, takže duše se může navrátit k Bohu, pokud chce. Ale mnohokrát je v duši tak silná zatvrzelost, že si vědomně zvolí peklo. Nevyužije žádné z modliteb, které za ně jiní přinášejí, a odmítne i pomoc samotného Boha. Dnes jsem byla andělem zavedena až do pekelné propasti. Je velmi rozlehlá a je to místo velkého utrpení. Druhy utrpení, které jsem viděla, jsou tyto. Prvním utrpením je ztráta Boha. Druhým jsou neustálé výčitky svědomí. Třetí utrpení přináší vědomí, že tento stav nikdy neskončí. Čtvrté utrpení způsobuje oheň, který proniká duši a přitom ji nezničí. Toto utrpení je velmi bolestné. Jedná se o čistě duchovní oheň zapálený Bohem. Pátým utrpením je stálá temnota a smradlavý zápach. Přestože je tma, ďáblové a zatracené duše se na sebe navzájem dívají. Vidí všechno zlo těch druhých i své vlastní. Šesté utrpení je spojeno s neustálou přítomností Satana. Sedmé utrpení spočívá v nekonečném zoufalství, v nenávisti vůči Bohu, v rouhání, klení a nadávkách. To jsou utrpení, kterými trpí všichni zatracení, ale tím to nekončí. Existuje tam další, zvláštní utrpení, a to utrpení smyslu. Čím duše zhřešila, tím je trápena hrozným, nepopsatelným způsobem. Tváří v tvář tomuto strašnému utrpení bych byla umřela, kdyby mi všemohoucnost Boží nepomáhala. Píši o tom na Boží příkaz, aby se nikdo nemohl vymlouvat, že peklo neexistuje, nebo že tam nikdo nebyl a neví se tudíž, jaké to tam je.